Tímhle, vole. Kostelečko, podnazrní. To se, vole. Ti to říkám úplně jednoznačně, vole. Ty ještě dneska ušukáš, vole. Mám ti domluvit, vole. Já, pičo, ať mi to domluvím, to se ti ten tvarok nenastaví, vole. No, ty se z toho ještě dneska zasereš, kose. Podívej se na tu pěnu, vole. Natoč to, pičo. Podívej, kose tady bleje už od 10, vole. Podívej, vidíš tu pěnu. Jose, vole. To zvládneš, vole, tady vyflušeš zrna. Kose, ten je ještě dneska ošuká, vole. Koselečko, jdem na panáka. Je to na mě, pojď, kose, jdem. Teď je to na mě, vole. Co? Ne, kose, ten ještě dneska ošuká, vole. No? No mě ne, vole. Kose, kdy upálili mistra na husa? Kose, kdy upálili mistra na husa? No, ne, 68, no to... Ticho! Jose to řekne. Ticho, kdy ho upálili? 6.6. vole. No a rok? 1818. Ty vole, správně, to byly ty živoucí pochodně. No. Palach, hůz, všechno v jednom. Všechno v jednom, vole.